dneska nevaříme sami. K nám dneska přijde zvláštní host. My totiž jsme se nechali inspirovat kuchyní jednoho z velikánů gastronomie, nejenom v Česku, ale myslím, že už i v zahraničí. A tady ten velikán gastronomie souhlasil, že můžeme dneska vařit s ním. Ikona, bez dalších slov, dnešní gastronomie světového novelizačního náboje kuchyní. Tady zatím můžeme zaučit prostě mladší kuchaře tomu, čemu se říká příprava na takzvanou nádivku, kterou budeme tentokrát dělat na ruby. Je to postup, který můžete vidět v menším hlinečku, popřípadě v lenci. Dáte podíl čupek, panující. Trošku té píle tam musí být samozřejmě. Někteří kuchaři říkají, že do svého díla dávají pot a slzy, že tam číkáme. Myslím jsme si, že to bude trošku jako osobitější od toho kuchaře a bude tam trošku vždycky vidět ten rukopis. Takže pomalu děláme strouhanku. Já bych to ještě podrtil, úplně se mi to nelíbí, jo. Okay, trošku. Si vybereme kolik tortilla chips. Třeba tři. Přesně tři, ano. Tady to množství kupek je třeba být přesně tři tortilla chips. Aby to mělo takovou výraznou barvu. To udělá prostě tu strouhanku zase trošku jinou. Já už si tady můžu připravovat základ ke strouhance. Když děláme čerstvé suroviny, to znamená čerstvý rohlík, stačí jeden, tvrdost poznáte tím, že si ho můžete rozbít o hlavu. Patří chleba na úrovni asi takovéhle vzdálenosti od vašich prstů, jo. Důležitý je, aby tam byly co nejmenší kousky. Tak. Potom se to smíchá. Jo, tady to můžeme předat. Krásný. Tady můžeme dát ten zbytek. Určitě nás má nesmí přijít nic. Všechno je třeba sdělat. Kousek. Tak. Já bych opláchnul rajčata, jestli můžu poprosit tady svoji pomocnici dnešní. Děláme vždy správně uložených rajčat. Všimněte si, že to nejsou žádné čerstvě nazbírané kousky, ale ty rajčata už si trošku poležely. Je to z toho důvodu, že my chceme prostě mít co největší množství těch zkvašených částí zeleniny právě proto, že nemusíme podávat tuto alkohol k tomuto jídlu, protože to bude mít dostatečnou zkvašenost na to, aby jsme se příjemně dostali do takové té uvolněné společenské atmosféry nálady. Dojíme si rajčátka, krásně upalená. Porce a jedno, kdyby se to nepovedlo. Tak. No a my budeme připravovat teďkon prostě tu nádivku. Máme první část nádivky, to je tady strouhanka. Máme tady další věc, to je mouka. Další věc jsou tady ty nudle. Musí být prošlý alespoň 3-4 měsíce, jo, ten čtvrtrok těm nudlím vlastně po záruce dají úplně jinou vlastnost a může to být právě jako část prostě k základu právě ke strouhance. Tohle už jsme použili.
Samozřejmě vlasy nepatří do kuchyně, to by jsme byli nehygienické. Tak poprosím tady asistentku, aby se toho ujala a snažila se připravit nám teda tu nádivku patřičným způsobem. Já si připravím velíře, listíčku, do kterého budu obalovat. Jako pojídlo můžeme použít samozřejmě několik druhů oleje, extra panenský, já bych preferoval tady Clever slunečnicový olej, je prostě kvalita. Takhle. Já myslím, že je to úplně v pořádku. Možná můžeme ještě trošku přidat ten olej, aby se to pěkně jako spojilo, mírně mouky a můžete to dělat i doma. Ingredience jsou úplně jednoduché, postupem je teď udělat tu nádivku na doby, že jo. Já se toho tedy ujmu, tak jestli tady zatím necháme hrušku, nebo jo, tak hruška s námi stále. Tak, tady máme krásně ta rajčátka, nebojíme se to dát teďkon s tou nádivkou pěkně dohromady, jo. Trošku to na to nabalíme, vytvoří nám to takovou hmotu. Můžeme zapnout možná pánvičku a mírně rozehrát zatím. To je jako byste dělali sněhové koule. Nebo rumové. Tak. Vstup je víceméně stejný. A jim můžeme trošku připásnout nahoru, když se nám nedaří. Tak. Nepovedlo u jednoho, tak se nebojíme zopakovat ten postup. Dáme tam trošku. Tak. A na pánvičku můžeme pomalu asi dávat, co? Tak, přejdeme. Tak. Můžeme tam ještě kolem takhle dát zbytek naší nádivky, jemně nadrcené kousky. Asi to jako ze spodu může trošku nabalit na ta rajčátka ještě a dostane tu takovou intenzivnější strukturu při tom vaření. Tak, můžeme možná začít pomalu s další části přípravy, což je příloha. Nechám tady na své asistenta. Od Matěje. Nejkvalitnější samozřejmě musí tam mít kvalitní suroviny, takže od Matěje jedině. Otáčím, dělám to samozřejmě čínskými půlkama, podle toho, jak kdo má náladu. No a my tady finišujeme samozřejmě přípravu, můžeme možná kousek pažitky, ještě poprosím tady kolegyni Ameriku, aby se ujala té ozdoby právě, protože tady na ty chlebíčky se hodí, to dá prostě něco čerstvého, protože jak víme, dnešní prostě v celé kuchyně je prostě vaření s čerstvými surovinami. No. Proto tady vlastně všechno je takhle připravené do super čerstvých záležitostí. Tady dosmažili, já pomalu můžu naservírovat ta rajčata.
Takže opatrně musíme prostě jako vidět, jak to tam prostě na ten stůl tomu zákazníkovi dáme, že jo. I pokud náš zákazník je prostě babička, která přijede na návštěvu, tak ji musíme potěšit tím, že bude jíst i očima, to znamená, bude vidět, jak to je pěkně posazené na tom talíři. Tak, tady máme právě zbytek krásně toho, co jsme nazvali. Jak, Andrejko? Nádivkou na ruby. Přesně tak, nádivka na ruby za 2,50. My jsme chtěli ukázat prostě všem divákům a i našim příbuzným, kteří budou konzumovat tyto věci, že ještě nejsou vůbec ztraceny a že nevíme, proč se i ztrácejí lidé bez domova, protože my teďkon ukazujeme, že oni by byli za tohle velmi rádi, když by dostali naservírováno a nakonec by oni nám mohli zaplatit třeba i 250 Kč, protože z luxusních restaurací tohle ani neuvidíte. Takže my tady můžeme dozdobit jemně, aby to mělo trošku lepší chuť pro ty, kteří mají třeba rádi něco z pestřejší orientální kuchyně. Já myslím, že tohle je něco, k čemu nepotřebujeme úplně dlouhý čas, vidíte, že to máme hotové za chvilku. Podáváme to mírně teple a je to něco, co určitě nasytí a zároveň uspokojí každého, komu doma za 2,50 skutečně můžeme tuto delikatesu poskytnout. Takže my se těšíme, až přijde někdo k nám na návštěvu, aby jsme ho hned pohostili. Já bych dál tady svou kolegyní Andrejkou, že jsme se na tom podepsali oba. Vypadá to krásně a lákavě. Taky máš co dělat, aby se zdržela ochutnávání. Já úplně slidám. Já taky. Necháme. No tak, teď už to nebude úplně volno, ale dobře. Já taky ochutnám. Vystáme spadlo, tak. Dobrou.